Čím na ten play? Tam, to vyhle. To dáš čas? Boostbend EU. Tak nás boostbend. Boostbend EU. Já nemám klasik, je! Jako je z***a dva. Já si říkám, že ho right kliknu a mám revolver. Kdy? Dobrý, to byla incident na pobání. Kejo belt. A jsi... Já ho pofarmi ty klíčky. A já jsem zrobil content poslední jaká... Můžeš mě říct, kde je moje sejčka? Takže já jsem nula. SAGE! USELESS GUN! WITH THAT F***ING BADDENS! COME TO SIDE! RETARDED MONKEY! No, a o mene na lurku, no ty f***a. For every... Já jsem si vypíchl oko asi. Tak jsme si to zase nárovně trolli do p***y, kámo. Já vím, hrám s Viper, co neumí line-upy na brýzu, kámo. Proč do p***y někdo na Raymondu instalkuje Viper, když umí line-upy do p***y, kámo? Bez fotra, ty p***y zase. A teď je problém. Jo, problém má si. Vidíš o tom? Holeho. Tamhle. Kde? Na druhou stranu. Kde to je? Já. Co si o sebe myslíš? Můžeš si popovídat sám se sebou. Uvidíš. Pojď, jo. Čomrávej. Já to actually vyhrám na utility, na Petrinu. Ahoj! Tak pěkně, jdu si nepadaj, já bych probu. Pípí. Co? To je super do p***e, super! Jedna č***, ty zase jde v mainu! Open up the sky! One enemy remaining. On se čepná. Play. Tak jo. Good job guys, let's go shift, let's go. Yeah, let's go suck Michael. Já se tak vědě, že nikde bude. Please don't talk to me! You have family, no one cares! Russian f***ky! It's a game guys, it's a game. Drop chamber. Co? Ty p***o! AAAAAAH! Co? More! Co to je za hitbox? Do p***i! No to snad ne. Fast Worker Edition.
A, díky, už to dojebal. Ta kosa z Fortniteu, oh shit. Ne, i když teď... Fuj, ikos. Kamo, jak dlouho to trvá? Ať se kysne ten v tom riotu, co to vymyslel, ty. Když favoritu, karpu. In Roblox, of course. Spike planted. Oh man, on the right. Oh man. Last player standing. Aha. Tak já to mám buglí, no. Tak to je dobrá hra, no. Sorry, oh man. To je vtip, doufám, ne? Tohleto. No, dobrý čas. Ha, to bylo tak funny, bro. Ha, ty koko, fakt vtipný, jde, b***o. Jako? A 200 kilo, b***a, sugar daddy, nebo co, kurva? Ve nebo. I will bait chamber for a rest and we push, okay? Last player standing. Okej, okay, o tomhle se absolutně nebudu bavit, všichni už mějte stream, vypadněte. Vypadněte. I'm still waiting in tunnel. Biče, red dark. Chamber waiting in tunnel. Co mě dal? Já jsem to spletl s CSkem. 1 HP, kej, vaj. A. Kill your one top. Nice. Insane, it was insane. Keep that shit. I don't wanna feel you tonight.